Zdravím vás. Zde prezentovanou techniku a držení paliček neberte prosím jako dogma, které se musí nevyhnutelně dodržet, aby se z vás stali lepší hráči na bicí, ale pouze jako návod, který vám má cestu a cvičení techniky na bicí co nejvíce usnadnit. Vždy si pamatujte, že hudba a vyjádření se na nástroj není o technice, ale o pocitech. Proto přemýšlejte o tom, co hrajete, než jakým způsobem to budete hrát. Zaměření zde prezentovaných cvičení je vyloženě na mechaniku pohybu při jednotlivých úderových technikách. Pojďme tedy začít. Nejprve tedy držení paliček. Držení paliček by mělo vycházet přirozeně z ergonomie ruky. To znamená, jak nám ruka narostla od přírody a jakým způsobem se hýbe, tak bychom ji měli používat. Tím předejdeme nejen technickým problémům v budoucnu, ale hlavně problémům zdravotním, jako jsou například namožené šlachy. Ruce přirozeně svěsíme podél těla, uvolníme hlavně dlaně, zvedneme je z loktů a necháme volně nad bubínkem. Toto je přirozená poloha pro ruce a dlaně, kdy jsou všechny šlachy a všechny svaly uvolněné. V této poloze vložíme paličku do dlaně a zachytíme ji prsty. Když se podrobně podíváme, jak to v dlaně vypadá, zjistíme, že palec je zhruba mezi ukazováčkem a prostředníčkem a všechny prsty obepínají paličku přes první klouby článků prstů. Tato poloha prstů umožňuje to, že zápěstí pro pohyb je zcela uvolněné, což je velmi důležité, protože až 95% všech úderů na bicí, si troufám říct, jsou hrány pouze a jenom zápěstí. Další důležitá věc je nedržet tu paličku, nesvílet jí pevně prsty, mít tu dlaň sevřenou, ale ty prsty uvolněné, aby se ty svaly nenapínaly, a zde mezi palcem a ukazovákem, aby byla mezera. Jakmile tu paličku sevřeme pevně, je tady vidět na zápěstí a na předloktí, jak se napínají šlachy. Vlastní poloha ruky pro hraní a pohyb zápěstí vychází vlastně z tohohle pohybu, který je pro zápěstí nejpřirozenější. Další důležitou věcí, co se týká držení paličky, je těžiště. Těžiště zjistíte jednoduchým způsobem, když si zkusíte, jak palička skáče vlastně takhle přes prst, tak tam, kde skáče nejlépe, tam je těžiště paličky a tam je dobré mít umístěný ukazovák s palcem. Pokud se podíváme na úhel sevření paliček, při této poloze vidíme, že svírá skoro 90 stupňů. Zápěstí není nijak vytočené tímto způsobem, nebo tímto způsobem. Je přirozené a uvolněné tak, jak paličku držíme. Vlastní pohyb zápěstí se nejlépe provádí přes hřbet ruky. Je to takzvané americké držení, kdy ruka má co nejmenší odpor, respektive klade co nejmenší odpor tomu pohybu a ta hybnost je až skoro 180 stupňů. Jsou ještě známé dvě držení. První je francouzské. Tam se jedná spíše o prstovou techniku a je vhodné hlavně pro práci prstů. A další je potom takzvané německé držení, kdy vlastně hřbet ruky směřuje vyloženě vzhůru. Ten se používá hlavně u hraní na tympán. Co se týká francouzského držení, mnoho bubeníků ho používá. Každopádně pohyb zápěstí je v tomto držení omezen zhruba na 90 stupňů. A zaměstnává mnohem víc ruku, protože zde dochází k rotaci předloktí. Na rozdíl od amerického držení. Teď
Teď si ukážeme několik takzvaných vizualizačních cvičení, kde si můžete vlastně očima, proto vizualizační, kontrolovat správné držení. Ruku dáte tímto způsobem před sebe a vlastně uvolňujete prsty, palička přepadne přes hřbet ruky a vy vyvracíte prsty zpět a po každém návratu si zkontrolujete, zda ji držíte správně. Další cvičení, která jsou podobná a slouží k tomu, aby se ruka naučila správně držet paličku, ale hlavně slouží k tomu, aby se ruka naučila takzvaně cítit paličku a cit pro paličku a pro její pohyb při odrazu, spočívají v tom, že si tu paličku jakoby vyrážíte z dlaně. A zase ji vracíte do správné polohy a ze začátku můžete vlastně po každé tu dlaň otočit a zkontrolovat, jestli ji držíte správně. To samé potom děláte na bubínek. Tato cvičení se zdají být až zbytečná, ale nejsou, protože vám opravdu pomohou vytvořit v té dlani cit, který se vám hodí pro to, čemu se budeme věnovat v další části, a to jsou základní údery.